16. pozvánčujované hody, které se uskuteční neděle, pondělí, který. Nedělu nám zahraje Vacaránka, pondělí, Zajtulka, Futerik a Kouka. Napijete se s náma? To se určitě po ránu, ale napijeme. Co se týká velkopavlovických hodů, tak ono vlastně celkově ty hody dříve byly na zakončení období, kdy všechno plodí a postupně časem se vlastně v jednotlivých obcích začaly vztahovat vždycky k nějakému danému svátku. A co jsme zjistili, tak vlastně vázalo se to ke kostelům, takže u nás je vlastně kostel na Nanebevzetí Panny Marie, ta slavnost je 15. srpna, takže ve Velkých Pavlovicích se slavnost hodů koná vždy první neděli po 15. srpna. Typické pro Velké Pavlovice jsou meruňky a víno a samozřejmě to, o čem se teď bavíme, i takové ty slavnosti hody. Ve čtvrtek odjíždí chasa pro Máju. Vždycky si předem domluví někde a vyberou nějaký pěkný strom, který pak vlastně bude takovým tím symbolem těch hodů. A ve čtvrtek ho přivezou, připraví tak, aby v pátek vlastně v podvečer se sešla jak chasa, tak takový ti zdatní pomocníci. A pod vedením pana Dostoupila už roky rokoucí vlastně dochází ke stavbě té Máje. Takže první, druhý, třetí. Zaberu, hej, trup, dobrý stačí. Zpátky, buď zpátky, pojď dolů. Já už jsem na světě hodně roků a to je velká tradice. Tradovalo se vždycky, že Mája je symbol hodů a měla by být vysoká. Bývalý kolem 42, 46 metrů Máje. Letošní Mája je, myslím, 27 nebo 28 metrů vysoká a úplně to stačí. Stavění Máje není to sranda. Není to sranda, protože ten, kdo to staví, musí mít představu, kterýma holovinama má začat, který posunout. Možná to máš natočený, že jsme měli tři holoviny, s kterými jsme to zvedali. Jestliže se staví 20-metrová, je třeba potřeba 20 lidí, jestliže je 40-metrová, je to 35 lidí, protože je to kus hmoty a těžké hmoty. První, druhý, ale zaberem, všichni stojíte. Zaberem, hej, rup! Za mojí celé éry se asi stavělo jednou jeřábem a to mohlo být v 72. roku. No a samozřejmě se zlomila, no tak jsme na to nepřistoupili a od té doby stále ručně. První stárek a druhý stárek jsou za to zodpovědní a chasa je jim podřízená a staví to celá chasa. První stárek s druhým stárkem jedou do lesa, odkud ty Máje jsme brali a my jsme brávali jako v těch 70. letech jenom tady blízko na Vrbici. Tam se to vybralo, skotilo, vytáhlo se to z lesa ven a naložilo potom přivezlo se to sem. Jindá se to dělalo konským povozem a vozí nám to státní lesy přímo jejich nákladňákem a kladičákem, takže je to bez problémů a doveze se to až sem a tady teprve ten kousek skládají. Když se přiveze ta Mája, oni to přiváží ve čtvrtek ráno nebo v poledne. Tady ti kluci, mladí, musí odkůrovat to dřevo. V pátek teda přijde kovář, který spojuje ty dva kusy dřeva. Jo? To je ten spoj a ty cípanty, jak se říká, a to stáhne to dřevo. A musí se to stáhnout pořádně, protože když se to staví, tak aby se to nepovolilo. Máje letos má dva spoje. Jeden spoj a nahoře je druhý spoj.
holky prakticky na vršku, na vršek nám navážou mašle. Potom zítra, ještě v sobotu dopoledne, se bude dávat věnec, na kterou jsou zase ty mašle, a aby to bylo bohatý, a jediná, která je bohatá, tak tam má těch šerp víc anebo míň. No. Někde třeba ten věnec se dává níž a někde až nahoru. To je zase výsada nějakých těch dědin a tak. Ty otvory se normálně kopaly v hlině. Proto jsme přistoupili tady k té betonové jámě, kde je železobetonová konstrukce, je to vybetonovaný a je tam udělaný velký náběh, že ta mája se postaví a dá do toho náběhu a prakticky to nemůže nikam uhnout. A když se něco stane, nalomí se nebo zlomí se, tak ta mája půjde stále rovně dolů. Nepůjde na lidi, ani tam, ani tam. První stárek a první stárka vlastně mají v hody nejdůležitější roli, protože jsou ti, kdo zodpovídají za vlastně to, že ty hody se vydaří, zodpovídají za celý ten chod, to znamená nastavení, jak toho zvaní, nastavení, kudy se půjde průvod, kdy budou probíhat jaká sola, aby bylo všechno zajištěno. Jejich role je i, že musí být vidět, musí prostě prezentovat jak sami sebe, tak i ty tradice na tom place tancovat. Já se jmenuji Filip. Mojí roli je tady letos být prvním stárkem, to znamená, že mám široké pole působnosti od zařizování spousta věcí, například vína, aby bylo co pít, ale mám na starosti třeba zajišťování máje v lese, samozřejmě mám na starosti letos i bary, i vstupy, ale nejtěžší asi ze všeho je organizace lidí, protože tam je spoustu neznámých, spoustu proměnných. Když se může zdát, že mám na starosti jenom jeden den, tak to není pravda. Musím pořád být k dispozici pro ty ostatní stárky, protože oni nemusí vědět, co se dělá. O to jsem tady já, který by měl být zkušený. A vždy bych jim měl zvládnout poradit, co a jak. V Korejdu šestým rokem, funkci vykonávám čtvrtým. A pravděpodobně si příští rok už dám pauzu. Jmenuji se Sabina, zastávám roli první stárky. Řekla bych, že první stárka má hlavně stárky a sklepnice na starosti. Jedná se u nás hlavně o to, jako je tvorba solíček, nebo také staráme se tady o fedra, co vlastně mají kluci u sebe. Potom následně jim tady tvoříme jejich šmukáče, které zdobí hned nahoře vonice, která se vlastně přišívá k tomu šmukáči. Potom tady můžete vidět mašle, které sahají až vlastně po kolena tomu klukovi. To všechno vlastně má na starosti ta holka, co jde s tím klukem. A jakožto první stárka mám na starosti, aby veškeré ty holky to měly zajištěné. Takže jak stárky, tak i sklepnice. Já mám ještě na starosti svůj den jakožto nedělu tady s Filipem, ale jak už jednou Filda zmínil, není to jenom o tom, že máme na starosti svůj den, ale i prostě kontrolu nad tím, co pod náma dělají i ty ostatní. Takže kontrolu já mám z hlediska hlavně u těch holek, zejména stárek, abych prostě viděla, jak si daří ten den, jak se starají o ty solíčka, jak se starají o to, aby vlastně všichni všechno měli. A řekla bych, že mám o dost menší práci, než má tady Filip, protože Filda vlastně musí zastávat práci to, aby všichni měli postarané věci u kapele a ostatní. V neděli nám hraje Lácaranka, v pondělí nám hraje Zlatulka, v úterý a na hodky nám hraje Sokolka. Roku funguju v Lácarance a poslední teda dva roky vlastně, nebo třetí rok už dělám kapelníka. Jmenuji se Pavel Svoboda a jsem poslední zakládající člen kapely. Lácaranka byla založena v roce 1975 jako dětská kapela v podstatě.
Velkopavlovické hody konkrétně jsme hráli až po vojně, až jsme došli z vojny. A já si myslím, že už někdy tak 87-88 už jsme tady mohli hrát. Jo, takže Pavlovice máme rádi, no, protože patří to k tomu koloritu těch hodů tady. Moc roků jsme tady nechyběli, teda, kdyby jich řekl. Letošní hody my hráme v neděli. Dneska jsme měli sraz na 8 hodin a 8.30 už jsme teda stáli u kostela a čekali jsme, až skončí mše. A starci vyšli a hned se začalo teda zvat. Takový velký dědiny nebo města, Pavlovice jsou město, tak tam je specifikum, že kapela se dělí na dvě partie, aby se to stihlo vlastně všechno pochodit. Ta půlka stárku chodí s jednou půlkou kapely a půlka s druhou. Takže tam vždycky experimentujeme, kdo půjde s klarinetama, kdo půjde s tenorama a takový. Ale už máme takový ustálený mechanismus, takový systém, že který nám vyhovuje. Naše půlka chodí v 6 lidech. Bez bubnů, ale tuba je tam, doprovodný trombón, jedna doprovodná trumpeta, dvě křídlovky v podstatě. Zahráme sloku, zaspíváme, protože na mezihry tam nemáme prostor, to bychom se zničili, to bychom se strhali. Odpoledne ještě potom vlastně po pochodech přes podňáci, takže to je x partii, až do večera vlastně jezdí. Takže pochod, pak oni si dají verbuňk, my jim ho zahráme, starci zavedou stárky, solo, jedna písnička, a takže to je vlastně každý rok se opakující systém takovej, jo, když to řeknu takhle. Dneska do 3 do rána hráme, Jo, ono se to nezdá, ale třeba tady v Pavlovicích to je 19 hodin hrátí, jo. Včera jsme hráli 17 hodin, takže když hráme v Kobylí, a taky jsme tam hrávali 3 dny, tak když jsem pak dojel, já jsem dělal v Mikulově, já jsem zeměměřič, geodet, a chlapom, když jsem řekl, že za ty 3 dny mám 46 hodin odehrátých, tak říkali, že jsou blázen. Jo, no, ale nedá se nic dělat. To není koníček, to je kůň. A tak to má každý muzikant. S Fildou zůstávám v funkci už 4. rokem. Jednou, jak už zmínil, byli jsme sklepníci a jednou jsme byli vlastně 4. stárci, což vlastně vychází dnes na hodky. Je to o dost menší práce. Další rok jsme vlastně měli pauzu. Pak jsme byli druzí, měli jsme na starosti zavátku, o dost jednodušší, ale to zastáváme funkci první stárku a jak už Loda zmínil, je to opravdu náročná funkce. Nejnáročnější funkce letošních hodů z mého postu bych asi řekla to, že si to s Fildou všechno děláme sami, že už za sebou nemáme nikoho, kdo by nám prostě pomáhal, staral se o ty bary, o vstupy. Je to vyloženě v naší funkci a řekla bych, že to je asi jedna z nejtěžších věcí v letošním roce. Ahoj, já jsem Tadeáš. A já jsem Eliška a my jsme letos byli zvoleni jako 4. sklepníci. Je to pro nás vlastně obrovská čest, že jsme byli zvoleni a že vlastně můžeme dělat ozdobu pro velkopavlovické hody. Na hody se vlastně volí 4 stárci a každý stárek si potom vybere svého sklepníka a ten mu je vlastně dispozici ten jejich celý den. Jako 4. sklepníci máme vlastně na starost 4. den hodu, což jsou hodky, a pomáháme vlastně svým stárkům, takže 4. stárkům. Sklepníci mají především na starosti starání se o muzikanty. Nosí jim pití během přestávek, aby nám vlastně neodumřeli žízní. A jsou nápomocní svým stárkům, nejenom stárkům, ale i kárníkům. Doplňují juchačky, aby měli přespolní co pít a nebyli na suchu. A vlastně zajišťují všechno okolo, co vlastně stárci nestíhají. Jako sklepnice mám na starosti pomáhat své stárce a hlavní teda úkol je nazdobit svému sklepníkovi vlastně šmukáč, na který přišívám vonici, kosárky a ráhínko, které vlastně i zdobím flitrama a taky mu zdobím jeho juchačku. Vonice je tahle ozdoba na šmukáči a na mašlích. Jedním z hlavních bodů, kterým se liší sklepník od stárka, je, že jak si můžete povšimnout, tak sklepník má zástěru, juchačku a co se týče šmukáče, tak sklepník má kosárky, což stárek nemá, ale co máme společného, je šmukáč i ráhínko. Sklepnice od běžné chasnice se vlastně nedá rozeznat, máme vlastně úplně stejný kroj, akorát nás vlastně odlišuje ten náš krojový partner.
Jakožto první rok ve své funkci to vnímám velice pozitivně, i když je to pro mě vcelku náročné, protože není to jenom o tom, že si to jdeme užít, ale musíme i proto něco udělat. Ale samozřejmě je to pro nás veliká čest být vlastně v kroji, aby jsme mohli reprezentovat vlastně Pavlovice. A co se týče nás dvou, tak určitě do budoucna bychom chtěli stárkovat a chtěli bychom to dotáhnout na první stárky. Já to vnímám vlastně podobně jako Tadeáš, beru to jako dobrou zkušenost a těším se, až spolu odstárkujeme a budu s toho mazdat do životopisu. Hody oficiálně začínají ráno nedělní mší, slavnostní, a poté mši se sákluci rozchází u kostela a zvou vlastně jednotlivé rodiny k tomu, aby se zúčastnili hodu. Tím způsobem jakoby lákají, nejenom oznamují, ale lákají všechny, aby prostě přišli, dávají, předávají informace. Pak se sejdou v hospodě, kde někteří se stihnou najíst pořádně, někteří ne. A vlastně ve 3 hodiny se odchází v průvodu ke stárce, kde pak probíhá představení té první stárky. A pak se zase přes celé Pavlovice jde průvodem zpátky na tu solo za Sokolovnu. Až já budem rudlovat, ti bude za mnou naríkat i frajárka. K večeru přijíždí více krojovaných. Je to vlastně taková návštěva krojovaných přespolních, kdy přijíždí, zaspívají, zaverbují, dostanou zavdáno a pak vlastně i naše chasa vlastně takhle jezdí přes to pole zase na jihody. Takže je to takové jakoby vzájemné naštěvování a podpora vlastně nošení krojů a vlastně krojovaných aktivit i v rámci toho okolí. Myslím si, že ta neděle a pondělí je taková nejnáročnější. V pondělí ještě k tomu přibývá vlastně zavátka a ta zavátka trvá většinou ty 2-2,5 hodiny, takže zase mají potom něco nachozeno. Zavátka! Co jste to za stárky, že vás není slyšet? Vemte se u prase, vemte se u prase, bude aspoň. Zavátka bývá v pondělí v hody o těch 5 hodinách odpoledne. Je to takový zvláštní tanec na 4 doby. Trvá dlouho, ale v pondělí v hody šlo hodně krojovaných. A jestli by to nebylo těch 40 slok, tak někteří by tam stáli ještě do včilky. Tak proto je to delší, aby každý krojovaný obešel ten, jak se říká, plac a odtančil úkrok doleva, úkrok doprava a na špičku. To se musí pozvednout. V Pavlovicích jsou na zavátku 4 nápěvy. A to soudili se ti polovčí s pánem, dívča ze dvorečka, Vypavlovská chaso a ten pavlovský zámek. Vypavlovská chaso. Když byla ta zavátka, tak tyto 4 nápěvy se opakovaly stále dokola. Jsou to nápěvy určitě velice staré. Já jiné nápěvy neznám, které se tady zpívaly, a toto se zpívalo
myslím si, už i za moje otce. Já, co jsem sehnal, tak jsem si dal do archivu a mám zavátky komplet od 66. roku a skládám to rok po roku. My už jako mladšího narození, už jsme tam dali i nápěvy na stárku, na stárky, nové, složené. Jsou to takové na ty holky a kluků složený, dá se říct, básně. Kdo je schopný z chlapů tady na place trošku zpívat, tak se obejde plac a řekne se, je zkouška na zpívání zavátky, přijď tam a tam, zkusíme si to a budeme zpívat zavátky. Který poledne mají solo vlastně klasická krojovaná klasa. Na ně navazuje solo vlastně ženáči a po ženáčích vlastně my jsme si to vyzkoušeli, letos už to bylo na ostrov, měli svůj nástup a tanec dětí. To jsem já letos měla hrozně velkou radost, tak já chodím vlastně už 6 let s dětmi, jakoby takový ten průvod, jako předvoj té krojované chasy, tak u který jsem myslela, že ty děti ani nedám dohromady, protože pořád přibývaly a přibývaly další. A tak, jak psala kolegyňka Stická, tak se ani děti nedali spočítat. Takže věřím tomu, že ta tradice bude zachována a že nám opravdu roste i jakoby budoucí chasa. V rámci večerního programu probíhají sóla, které jsou takové speciální. První je sólo bosky, druhé je sólo bez košile a třetí je sólo v trenkách. Chcete si to snad rozdat? Ukažte se, vy ***zi! Tak jo, jdeme! Pět, šest, sedm, osm!
Co se týká barev krojů, tak se děvčata domluvají mezi sebou, aby třeba nešli tři za sebou v modrém a aby to opravdu bylo takové barevnější. A vlastně neděle, pondělí je bez rozdílu. A v úterý chodí všechny děvčata v bílých sukních. Když jsme zkoušeli zjistit, proč, tak jenom jsme se dopátrali, že vlastně původní nějak ty kroje snad měly být jakoby bílé, protože toho bílého plátna jakoby bylo nejvíc. Tenkrát se všechno různě shánělo, vozilo se z Rakouska, sháněla se bamberecká krajka. Teďka je docela větší výběr, takže i když ty děvčata potom jdou, tak je vidět i to, že v těch svrchních jakoby sukní je podstatně více druhů a ta barevnost těch hodů je potom o to hezčí. A jediná zmínka, co taková byla, tak jako tvrdili, že vyjadřování jako ta bílá, taková jakoby nějaká jakoby smutná, taková ta povinná, poddaná, tak jak to kdysi bylo vlastně, když byli porobení, tak že to zůstalo na takovéto úterý asi jakoby smutek, ale jako nikde to není podloženo, nikde jsme se nedopátrali. Moje prababička svého času chystala kroje a oblékala do krojů velkou část holek ve Velkých Pavlovicích. A od ní se potom naučila žehlit a chystat kroje moje babička. A oblíkat se to naučila moje maminka, která mě vlastně spolu s prababičkou, když jsem stárkovala, oblíkala. U nás se dědila krojová tradice z generace na generaci. Já sama jsem chodila v kroji od malička. V podstatě až do té doby, než jsem se vdala. Díky tomu, že vlastně v úterý mohou chodit ženáči, tak můžu chodit dál. Ještě předtím, než se dívka začne do kroje oblíkat, už má na sobě černé silonky, které jsou typické právě pro Velké Pavlovice, krojové boty, kterým se u nás říká blinérky, a krojovanou košili, která se většinou taky škrobí. Velkopavlovický dívčí kroj se skládá ze 4 bílých sukní, které se nejprve musí naškrobit, vyžehlit a potom se poskládají do takzvaných faldů. Ty faldy jsou tam důležité proto, aby ty sukně potom držely hezký tvar a pěkně do sebe zapadly. Aby sukně vytvořily krásný tvar, je důležité pod ně dát nejprve podhrňovačku, což je vlastně naškrobená bílá sukně, která je potom složena tak, aby se do ní mohlo dát jelito. Potom už se skládá jedna sukně za druhou a není to vůbec nic jednoduchého, proto tady tento proces většinou trvá nejdýl. Na tu čtvrtou bílou sukni se potom skládá barevný brokát. V hodovou neděli a pondělí si každá dívka volí tu barvu sama. V hodové úterý potom už je daná bílá barva. Dřív se ta bílá sukně hodně šila z patisky, což je taková typická bílá lehká látka. A dneska už má většina holek tu bílou sukni ušitou klasicky z bílého brokátu. A v okamžiku, kdy už jsou ty oblíkačky spokojené s tím, jak ty sukně do sebe hezky zapadnou, můžou se oblíct rukávce, které vlastně se musí naškrobit, aby vytvořili tady tu krásnou kopuli. A rukávce mají vepředu ještě naškrobený krejzl. Spolu s rukávcama se dává kordula, která většinou je ve stejné barvě, jako jsou sukně. Kordula je taková vestička, která je tady vepředu u knoflíku hezky vyšitá. A ta výšivka má většinou takovou barvu, aby ladila k fjertochu. Fjertoch je zástěra lemovaná černou krajkou, která se uvazuje dopředu na sukně. Pro Velké Pavlovice je typické, že ta zástěra má jenom jednu barvu, je jednobarevná, kdežto v okolních dědinách většinou jsou ty zástěry vzdobené ještě takovým malovaným ornamentem. Jako poslední už se potom uvazují mašle, konkrétně na ruce, tady na rukávce, potom dozadu na sukně a dopředu pod krk. Typická mašle je ještě tady ta na boku, které vlastně říkáme lítačka, a je to proto, že když holky chodí v průvodu, tak jakoby pravou rukou trošičku mávají. Je to tak, že jo? Přesně tak. Stárky mají na hlavě krojovaný věnec, který se skládá vepředu ze zdobené části a vzadu z kotouče. Ten kotouč je vlastně přichycený k vlasům
a potom špendlíkama k té zdobené části, takže opravdu pevně drží. Ostatní chasnice a sklepnice potom mají na hlavě navázaný krojovaný šátek, kterému se říká turečák. Jako doplněk potom každá krojovaná dívka má vepředu pod mašlama šátek, který se musí naškrobit a potom se skládat vlastně do takového tvaru. A u každé stárky si potom chasnice vezmou karafiát, který se drží spolu s kapesníkem pod mašlemi. Oblečení do dámského kroje trvá zhruba hodinu. Hodky jsou na takový jakoby závěr těch hodů, rozloučení hodů, kdy si to bývalo v neděli, pak se to přesunulo na sobotu a je to vlastně takový jakoby ukončení hodového veselí. K tomu už se nevážou nějaké, jakoby nějaké ty tradice. Je to klasický průvod, večerní zábava a vlastně v neděli ráno je ukončená tím, že hody prostě skončily. Letošní hody bych zhodnotila tak, že byly opravdu náročné, ale já si myslím, že se povedly a z naší strany jsme udělali všechno pro to, aby všichni byli spokojení. Myslím si, že organizace byla v pohodě, že jsme bary zvládli zařídit, stejně tak i jako vstup, což jsou ty nejdůležitější věci, aby se pokryly náklady za ty hody. Stejně tak si myslím, že jsme zvládli folklorní stránku hodů, to znamená správné nástupy, správné pochody, kapelu řídit, mít správně solíčka, zvládnout zavátku, zvládnout prostě celé hody z pohledu folklorního. Takže si myslím, že jsme zvládli obě dvě strany. Já jenom doufám, že jsme zvládli vychovat budoucí generaci prvních stárků a všech, že si uvědomují, že tahle funkce je náročná a je zodpovědná a že si taky uvědomují, že ani jejich funkce nejsou jen tak k ničemu. Že kolečko se bude správně točit, jenom pokud budou všichni perfektní. Tak veselé hody!